Dnes jsme na Boskovicích na festiválku, který se jmenuje Festiválek bez bojů a válek. Je to malý takový malinký festival tady v Boskovicích, převážně hudební, ale i taky se snažíme zaměřovat i na nějak trošku na divadla. No a co je naším cílem? Naším cílem je tak nějak propojovat lidi tady v Boskovicích, takovou nějakou menší komunitu a hlavně se tím bavit, vytvářet něco, co nás baví. A jsme moc rádi, že jsme tady mohli být, že tady můžeme být, protože lidé se o tato témata velmi zajímají a jsme rádi, že s nima můžeme mluvit. Dneska je 6. srpna. To znamená, že je 71. výročí od svržení bomb na Hirošimu a Nagasaki. Velkou kampaní je kampaň za zákaz jaderných zbraní. Věříme tomu, že se může podařit to, že budou jaderné zbraně postaveny mimo zákon, jak už se podařilo třeba postavit mimo zákon nášlapné miny, biologické a chemické zbraně. Ať už mluvím s lidmi kdekoliv na světě, ať už je to v Boskovicích nebo v Gvineji, ať už je to muslim, křesťan nebo ateista, tak je jasné, že úplně všichni lidé chtějí žít v míru. Nikdo prostě nemá zájem na to, aby byla válka. Je jasné, že zájem, ten, kdo má zájem na tom, aby byla válka, je menšina lidí a jsou to převážně zbrojařské firmy, které potřebují mít odbyt pro svůj průmysl. A ti stojí bohužel za všemi válkami. Let me know your life, what you feel. Let me know your feel.